Harry Bradavice považoval za svůj domov daleko víc než dům číslo 4 v Zobí ulici a tak byl jedním z mála lidí na světě, co nemělo radost z letních prázdnin. Přesto se několikrát dopustil prohřešku, které mohly vést až k jeho vyloučení ze školy. Dokonce byl sám o tom, že ho vyhodí, několikrát přesvědčený a na mysl mu přišly myšlenky, co a jak bude dělat jako nedostudovaný kouzelník. A právě o tom, co se stane, když vás vyloučí z Bradavic, se budeme bavit v dnešní krátké Potterově hodince. Na úvod bych vám chtěl ještě poděkovat za podporu u minulých videí a zvláště u Let's Play série Harry Potter a ohnivý pohár, kde jste mě překvapili a opravdu vás to bavilo, takže jsem rád, že jsem se odhodlal a tuhle tu hru dotočil. Vy ji samozřejmě uvidíte tak nějak v průběhu tohoto a příštího týdne a pak najedeme na pátý díl. Zároveň, pokud byste chtěli tenhle kanál ještě nějakým způsobem podpořit, pokud vás tvorba baví, tak to můžete udělat skrze tlačítko členství, respektive tlačítko připojit se, kde navíc za svůj příspěvek dostanete i nějakou tu drobnou odměnu. Teď už se ale pusťme do tématu dnešní Potterovy hodinky. Studenti Bradavické školy, kteří obdrží dopis s jízdenkou z nástupiště 9¾, ovšem nemusí do školy nastoupit. U kouzelnických rodin v Británii není povinnost děti posílat do školy a není ani nutné je posílat přímo do Bradavic. Ovšem je nutno říct, že ostatní školy jsou poměrně vzdálené. Tento zákon byl na chvíli za vlády Lorda Voldemorta pozměněn a školní docházka byla povinná. Zřejmě proto, aby měl pán zla novou čarodějnou generaci pod kontrolou a mohl jim skrze své učitele vštěpovat i své myšlenky. Nyní ovšem už mají opět rodiče možnost své děti vzdělávat doma. Není to ale nějak běžné, jelikož jeden nebo dva čarodějové určitě nemají takové znalosti jako učitelský sbor v Bradavicích, který je opravdu rozsáhlý. A tak drtivá většina mladých kouzelníků a čarodějek 1. září nastupuje do spěšného vlaku. Přeci jen právě studium na této škole vám v Británii může hodně usnadnit život. Pokud se vám podaří projít všemi zkouškami, získáte NKU a případně ovce, může vás čekat velmi dobrá kariéra. Co když se to ale zvrhne? Pojďme fabulovat o vyloučení ze školy. K němu nedochází příliš často a vlastně z příběhu známe jen jeden jediný konkrétně popsaný případ. Hagrid. Ten byl neprávem označen za viníka úmrtí jedné bradavické studentky a byla mu po vyloučení přelomena hůlka vejpůl. Dostal alespoň možnost zůstat v Bradavicích a postupně se tam stal hajným a stará se o bradavická zvířata. U něj víme, že mu byla zlomena hůlka a je jasné, že má kouzlení přímo zakázáno a svůj růžový deštník, v kterém svou zlomenou hůlku skrývá, tak příliš nevytahuje. Dopadne tak ale každý student, co ze školy čar a kouzel vyletí? Jak víme z konce 1. dílu, můžete být vyřazeni i za neuspokojivé výsledky u zkoušek ze závěru školního roku. Harry málem zapomněl, že ještě mají vyhlásit výsledky zkoušek, ale oznámili jim je. On i Ron ke svému velkému překvapení prošli s dobrými známkami. Hermiona byla samozřejmě nejlepší z ročníku. Dokonce i Neville nějak prolezl, poněvadž dobrá známka z brinkářství vyvážila pohromu, kterou utrpěl z lektvaru. Doufali, že Goyla, jenž byl málem tak hloupý, jak byl podlý, by mohli vyhodit. Postoupil však také. Byla to škoda, ale jak řekl Ron, v životě nemůžete mít všechno. Je tedy pravda, že asi nemáte příliš velké vlohy k učení, když vás právě za tohle vyrazí, ovšem nevidím důvod, proč by vám za tohle měli lámat hůlku. Můžete přeci pořád zkusit jinou školu, pokud vás budou ochotni přijmout. Případně se můžete věnovat studiu právě s rodiči a příbuznými doma. Ale podle mě tedy to, že vás ze školy vyrazí, nemusí znamenat úplný konec vaší snahy stát se plnohodnotným čarodějem. Jen to budete mít složitější a nejspíše zůstanete pod dohledem ministerstva, abyste jako domácí student nevyváděli nepravosti. Otázkou je, jak by to bylo v případě několika prohřešků, které jsme si v knize přečetli. Nalejme si čistého vína, Harry nebyl asi úplně daleko od vyloučení. Několikrát se toulal po škole v noci, proletěl se přes půlku Británie v létajícím autě pana Weasleyho mudlům přímo na očích, několikrát navštívil zapovězený les a našlo by se toho jistě více. Je problém odhadovat, či za opakované porušení školního řádu můžete být zbaveni privilegia vlastnictví hůlky, které kouzelníci mimo jiné upírají i skřetům. Pokud by však opravdu k takovému vyloučení došlo a znamenalo by to váš konec kariéry jako plnohodnotného kouzelníka, co s vámi bude? Najdete vůbec v kouzelnickém světě práci? Podle mě pravděpodobně ano. Přeci jen se dá říci, že příkladem toho, co můžete dělat jako neplnohodnotně vzdělaný čaroděj, ať už s hůlkou nebo bez, je místo, kde téměř všichni čarodějové z Británie alespoň jednou byli. Příčná ulice. Tam se nachází spousta obchodů, ve kterých musí někdo prodávat.
a právě tuto činnost byste nejspíše mohli vykonávat i bez jediného NKU. Zároveň byste se určitě mohli vydat cestou jako Hagrid. Práce v oboru péče o kouzelné tvory či rostliny, pokud nejsou extrémně nebezpečné, nemusí nutně znamenat kouzlení v pracovní době. Rozhodně byste mohli zkusit i denní věštec, či jiné žurnalistické činnosti. Stačí si koupit bleskobrk. Nebo můžete nahradit Stena Silničku v roli průvodčího záchranného autobusu. Tam také zaklínadlo nepotřebujete. Zkrátka určitě se najde několik různých zaměstnání, které můžete vykonávat v kouzelnickém světě bez toho, aniž byste doopravdy museli kouzlit. A pokud si už vážně v této situaci nevíte rady, můžete zkusit žít mezi mudly. Ovšem dokázali byste to, když víte, že existuje i svět plný magie? Já doufám, že se vám dnešní Potrova hodinka líbila a pokud ano, budu velmi rád, když ji ohodnotíte lajkem a případně zanecháte odběr na tomto kanále, pokud máte rádi tématiku Harryho Pottera. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího dílu Potrovy hodinky, magické sedmičky či jiného videa na tomto kanále.